Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 24, 21, 17, 6, 15, 69, 52, 1, 45, 35, 13, 28, 66, 20, 9, 74, 27, 55, 14 a číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 5, 2, 1, 7 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.